Co jsi to kurva do prdele udělal? Co? Ty jsi sežral celý kindervejce s hračkou? S takovou hračkou? Ty jsi nikdy neměl kindervejce? Ne, já jsem je nekoupil, ale jsem byl na běžnice. Nazdar, pracanti. Dobrý den. Vemte si věci, ukážu vám chatu. Je to až na konci kempu, vzadu. Tak, tady budete spát. Trošku si to tady zútulníte. A hlavně žádnej bordel. Jo, a ne, abyste mi tady chceli jako ti Ukrajinci. To někdo chcel? Zabírám se postel nahoře. Nezabíráš, ne. Ty špekburst. Slabá konstrukce.